Michal nedbal a Jiří nedbal v rámci ostrého pole, takže Michal nedbal, to je filmář, který pracuje ve firmě Separation Films. Můžete se na něj obrátit, pokud budete chtít natočit nějaké pěkné video, optimálně zrelý, ale třeba i jiné věci umí natáčet Michal. To je zajímavé, to s někde to popovídáme. A u Jirky je to kolo a lyže, ten se drží radši na zemi. Takže škoda, že to nesepel.
Krasno L, Randy Historik Rezikovu, bratr Nedbalovík, Michal Nedbal a Jirka Nedbal. Takže gratulace k vítězství Michalovi a Jirkovi Nedbalovi. Ne, dneska to bylo super. A jak vám se stalo? Ne, nám se taky nic nestalo. Ani se nebyl na auce na pasvině, někde na dvorku. Ne, v autě se ztrácí olej, ale to je všechno, to je v pohodě. Tak co, rolík olej a zvítězit.